Hezké dopoledne vám všem, 6 minut po 10. hodině. Se mnou ve studiu sedí učitel a také autor knihy Najděte si svého, Marťana Marek Herman. Dobrý den. Dobrý den. 7 let jste učil na gymnáziu v Bílovci. Jaký jste byl učitel? Mladý, talentovaný, nadějný, ale dělal jsem spoustu chyb. A zpětně mě to mrzí trošku. Mě by zajímalo, co se člověk třeba po těch 7 letech učení na gymnáziu dozví o svých studentech, o žácích a co se dozví o tom komplexu, který se jmenuje pedagogika nebo učitelství. Když jsem vlastně vstoupil poprvé do třídy, tak jsem tam si to strašně užíval první 3 týdny a pak jsem s hrůzou zjistil vlastně, že nic neumím, že sice mám vynikající studijní výsledky, ale že vlastně nevím, jak se učí, že vlastně nevím vůbec, jak to funguje a to mě vyděsilo. Učili mě pedagogiku a úvod do pedagogiky, úvod do psychologie, ale vůbec jsem vlastně nevěděl, jak to funguje. Tak jsem se ptal kolegů a s hrůzou jsem zjistil, že oni to taky nevědí, že učí vlastně tak nějak intuitivně, často dobře, ale často dělají úplně fatální chyby a to mě hodně vadilo. Takže já jsem nevěděl, co mám dělat, vzal jsem tenkrát pevnou linku, zavolal jsem do poradny, do Nového Jičína, pedagogicko-psychologická poradna. A tam to naštěstí vzal Honza Svoboda, fantastický psycholog a terapeut. A já jsem mu říkal, já učím tady na gymnáziu a vlastně vůbec nevím, jak to funguje. Já vlastně vůbec nevím, co mám dělat. A říkal, vy jste teda dobrý, tak přijďte. A já jsem přijel a on mi dal spoustu knih a doporučení a začal jsem vlastně znovu studovat po druhé, abych si dověděl, jak ty věci opravdu jsou. O tom, jaké knihy četl Marek Herman i o tom, jak udělat jako rodič co nejméně chyb, bude následující rozhovor dopoledního radiožurnálu. Otázky můžete posílat na www.radiožurnál.cz. Dopolední radiožurnál. Dopolední radiožurnál. A Lucie Výborná. Marek Herman, pedagog, je dnes hostem dopoledního radiožurnálu. Vy jste řekl, že jste jako mladý učitel zoufale volal do té psychologické poradny a tam vám ten dobrý muž poradil nějaké knihy. Jaké knihy jste četl? Začal jsem úplně od začátku, to znamená Matíček, Koukolík, Hernochová, četl jsem Rogerse, Erika Berneho, to je taková ta smečka vlastně, která mě vyživuje informacemi, ale nejvíce, pokud bych si měl vybrat, tak Erik Berne a Carl Rogers, to jsou lidé. Jak si lidé hrají. Jak si lidé hrají, přesně tak. A vlastně Erik Berne byl člověk, který byl první, kdo měl odvahu a postavil se, řekl, že Freud je sice fajn, ale je děsně nezrozumitelný a že většina lidí si hraje na to, že mu rozumějí, ale v podstatě mu nerozumějí. A on říkal, id ego, superego je hezká definice, ale pojďme říkat raději dítě, rodič, dospělý. A od něho jsem poprvé srozumitelně slyšel, že každý v sobě máme kus dítěte a pak máme v sobě kus svého rodiče, mámy, táty a pak je mezi tím dospělý, který se snaží s tím prostě něco dělat, že? Takže ten drží tu rovnováhu. Tak, tak. A máme to každý v sobě, ráno se probudíte, se ráno probudila a ty první, co vás napadne, že ježiš, to je dobře v pelíšku, že? A to je to dítě, které se raduje spontánní. To já mám, moje dítě vstane a říká, je, to se bude něco zajímavého, rychle ven, já taky už jsem věku, ale taky se potulím a poválím chvilenku. A pak vás dříve později napadne otázka, kolik je vlastně hodin? A to je ten rodič, jo. A říkám si, no půl, a už bych měl jít. A ty dospělí váha mezi tím dítětem a rodičem, pak říkám si, tak ještě chvilku. A vyhraje to dítě. A někdy je, já jsem vlastně, když jsem učil a když jsem vlastně potom měl děti a snažil jsem se vychovávat, tak jsem udělal vlastně chybu v tom, že jsem zapomněl na to dítě v sobě. A snažil jsem se být jasně dospělý a uvědomělý a rozumový a v podstatě jsem byl nešťastný, že to dítě v nás je a oni vlastně přesvědčují o tom, že odmala, jako nebuď jako dítě, nepřemýšlej tak, dělej něco spontánně, nedělej to spontánně, chovej se zodpovědně, což je určitě dobré, to je fajn. Ale to dítě pořád v nás je nejcennější součástí, to se raduje, to je spontánní, že jo, těší se. Tvoří. Já jsem pracoval pro jednu nadnárodní společnost a vlastně až tam paradoxně ve mně vzbudili to dítě, oni říkali mi, my nepotřebujeme nějaká schémata, my potřebujeme to, co je v tobě tvůrčí. Tvůrčí je vlastně schopnost najít nová neobvyklá řešení. Co to je v tobě? Probuď to. A to je ta tvořivost, to je to dítě a to je velmi, velmi cenné. Kde je vlastně ta rovnováha mezi tím dítětem, které udělá binec v koupelně při neuvěřitelném experimentu, protéká to k sousedům, ale potřebuje tu práci dokončit, je naprosto soustředěné. A tím, že ten člověk potom musí jít do práce a platit složenky. To je asi ten dospělý, který by měl držet tu rovnováhu, ale jak to udělat, aby se to nezvrhlo ani na jednu, ani na druhou stranu? To je otázka z 10 milionů, ale já jsem na tohle odpověď a našel jsem si i v příběhu, který jsem četl někde. Jsou dva
partneři a ona odjíždí nebo chce odjet na stáž do Kanady. A ptá se, mám jet, vydržíme to, chtěla bych tam, je to velká šance, ale problém bez sebe. V době, kdy nebyly mobily a nebyly e-maily. A on říká, jeď, já se taky bojím, ale jeď. A tak ona odjede, píšou si dopisy, vzpomíná ty dopisy, se psalo. A poslalo se to. A teď vlastně po půlroce se vrací zpátky, ona z té Kanady, ona ní opravdu vydržela čekat a teď jsou na letišti, tam je taková, ty dveře se otevírají, teď ona vyjíždí s těmi taškami a s těmi bágly, podívají se na sebe, potkají se pohledem, usmějou se na sebe a on se rozběhne. A pedagogicko, psychologicko, filozofická otázka zní, jaká je správná rychlost správně milujícího manžela. Jo, a já si vždycky na to uvědomuji, jaký je to vlastně nesmysl, že ta rovnováha vždycky musím hledat. Nikdy vlastně nevím, jestli toho bylo dost nebo málo. A hledal jsem, protože na seminářích maminky chtějí odpovědi a chtějí jednoduché odpovědi. A tak jsem se dobral k tomu, že vlastně nejvyšší schvalovací instanci v rodině je máma. Ne táta, ale máma. Máminka vlastně určí, jestli toho bylo dost nebo málo a jestli udělala chybu nebo ne. A dokonce, jestli si to chce přiznat nebo ne. Hmm. Že nikdo není vlastně důležitější v té rodině než máma. A co když ta maminka je taky vlastně vychovávaná v tom systému, které úplně udusí to vnitřní dítě, řekněme už třeba v 7, 8, 9 letech, v tom systému těch pravidel toho, co se má, jak se to má, co je správně, těch vlastně odměn toho chválení. To je velký problém, ale příroda to má zařízeno tak, že když se narodí dítě, prťousek, tak vlastně je tam nějaký okamžik po narození, díky hormonálnímu působení, že se vlastně vám na chvilku vyresetují všechny staré programy, které jsou, a vy se napojíte na toho prťouse. Takže máte šanci začít vlastně úplně znovu. Vypadá to jako zázrak, kdy se říká, že láska a vztah, přátelství, ale tak to opravdu je, že jakmile se narodí dítě, ono vás učí věci, nabízí vám ten dětský pohled a záleží na vás, kdy ho přijmete a kdy ne. A ten reset, pardon, že vstupuju do vaší řeči, to je otázka hormonálních změn v mozku? Ano. To je chemie. A to není špatné, že jo? Narodí se vám dítě a vlastně maminka, když je šťastná, tak ji vlastně vylučuje endorfiny a to jsou hormony, které vám způsobují příjemné pocity a ty přes placentu působí na dítě. Takže platí úplně jednoduché pravidlo spokojená máma, spokojené dítě. Šťastná máma, šťastné dítě. Takže vy se vyresetujete a pak to dítě vám nabízí ten pohled zpátky. Vzpomeň si, jaké to bylo. Protože opravdu je tam jedna komplikace veliká, se kterou já bojuju, ale vlastně zase mozek funguje někdy nelogicky v tom, že máme tendenci neuvědomovaně opakovat staré vzorce na svých dětech, i kdyby vám měli přinášet nějaké potíže nebo těžkosti a nevíme o tom. A to kouzlo je se zastavit a zeptat se, co je vlastně moje a co je jejich. A někteří rodiče v tím, že to je rychlé, dneska ta doba, ta výchova je rychlá, jako obrovská komprese informací, tak to největší chybu, že se vlastně nezastaví. Že jedou v nějakém stereotypu a když se ptáte vlastně lidi, jak se jim daří, tak s překvapením vám odpovídají, že se jim nedaří moc dobře, že nejsou spokojení. A tak proč si mi co neděláte? Já vlastně nevím, co s tím mám dělat. Takže se těší, nebo chodí. Prosím vás, já to nestíhám, co bych s tím asi tak měl dělat. Tak, přesně tak, no. A má partnera, kterého si vybrali a nejsou s ním spokojení a těší se na děti a ta výchova je jenom řetězec ubějících konfliktů, dohadování, dožadování se a ta radost tam není a ta radost tam může být. To není zase tak těžké. Radiožurnál. Radiožurnál. Každý den s vámi. Posloucháte dopolední radiožurnál, učitel Marek Herman dnes ve studiu, autor knihy Najděte si svého Marťana. Proč se nepodíváme v tu určitou chvíli, tedy vracím se zpátky k tomu, o čem jsme se bavili, na věc očima 8letého dítěte. Proč se prostě uprostřed špatné porady, třeba se špatným šéfem, nebo jenom neúmně řízené porady nezvedneme a neřekneme, prosím tě, co to tady řešíme, úplně zbytečně ztrácíme čas. Proč tady jsme? Jo, řeknu, to mě napadl jenom příběh, který já jsem přebíral projekt, který jsme dělali s Bylinkovým bezpečí. A přebíral jsem je po kolegyni a ona úplně na mě neudělala dobrou referenci a ty tam přišli lidé a měli strach a přišel nový manažer a který bude něco s nám vykládat. A pochopili během 15 minut, že já fakt chci ty věci dělat, že to bude dobrý a že a paní prezidentka Bílého bezpečí se uvolnila, že to bude fajn. A už to končila ta porada a to jsou ty kožené sedačky, taková ta kožená trošku atmosféra. Já si říkám, můžu se něco zeptat? No, můžete. Poslední otázka. Tam jsou takové vizuály k té kampani. Můžete mi říct,
kdo navrhnul tak odporné vizuály. Ty jsou fakt tak hnusné, že já, to je jedna věc, která mě to vadí. A teď chvíle na pětého ticha a pak ona se usmála a říká, to jsem tak ráda, že to říkáte, protože oni jsou opravdu hnusné, ale ta vaše firma nám to sponzorovala. My jsme se to báli říct a my můžeme ty vizuály udělat jinak. To, tam byla žena, která byla, to byla domácí násilí, která byla, nezbuzovala žádný soucit, nebyla hezká, byla prostě divná. To musí být krásná žena, která je opravdu týraná. Takovou musíme najít, aby to něco v lidech zbudilo. Ale bál jsem se toho zeptat. Máte tam 15 lidí a to je to odpověď na tu otázku. Máte strach? Bojte se prostě, bojte se těch ostatních, protože ta největší naděje, že se s někým potkáte, že si povídáte spolu, že utvoříte vztah, ale ti lidé, se kterými utváříte vztah, jsou zároveň největší hrozba pro vás. Já se bojím, že jo? Tak a teď jsme se dostali k mému oblíbenému citátu známého českého neuropatologa, vynikajícího člověka Františka Koukolíka. Cituji. Pravděpodobně nejdůležitějším objevem evoluční psychologie je poznatek, že naše moderní hlavy hostí mysl z doby kamene. A tam si myslím, že je kořen toho strachu. Můžete to vysvětlit? Je to tak. Vlastně k poslednímu archetypálnímu vtisku, který máme v mozku, tak je došlo před 100 tisícem let. Jiným slovy, to cerečko, co máme v hlavě, nám nahráli před 100 tisícem let a za tu dobu, za posledních 100 tisíc let, se nic podstatného nezměnilo. Máme mikrovlnky, voláme mobilem, máme auta, ale nic podstatného se nezměnilo. Takže žijeme zpátky na africké náhorní plošině a máme dvě základní touhy. Touhu po uznání, aby mi ostatní měli rádi, nevyhnali mě z klupy, a strach z odmítnutí. Přitom ten strach je silnější než ta touha. Ten strach musí být silnější, protože mě má chránit. Takže vždycky při jakýmkoliv kontaktu s kýmkoliv je to, co mi běží v hlavě, je strach a ten strach ochromuje. Takže zvolím raději jistotu nějakou, než abych šel do nějakého rizika. A já se bojím a teď řekne si, čeho já se můžu bát. My tady povídáme spolu a já se nemusím bát odpovídat, ale zároveň se trošku bojím. Ale protože pořád ve mně je ta africká náhorní plošina, tam bylo základní pravidlo, že se nesmíte odlišovat. Jakmile se začala odlišovat, tak pro tu tlupu jste byla nebezpečná. Tak buď jste byl šaman, nebo vás snědli. Prostě. Tak, přesně tak. A já hlavně, když si vezmete ohradu, havraní ohradu, osadu, promiňte, ohradu. A tak tam vlastně, když vás ta tlupa vyhnala, tak jste neměla šanci přežít zimu. Takže vaše první touha je, já se vlastně vůbec neodlišuju. Začala jste mít jiný názor, začala jste dělat divné věci, všichni šli k ohni, vy jste nešla, tak hrozilo, že vykradete sýpku, udusíte oheň, to si nikdo nemohl dovolit. A ta konformita obrovská, ten tlak je strašně silný. Když se vlastně s lidmi bavíme na seminářích o tom, proč nedělají věci, které mají rádi, proč nemají vztahy s lidma takové, jaké by chtěli mít, proč nedělají práci, tak oni se bojí. Jinými slovy, jak bychom se rozhodli, kdybychom se nebáli? To je naprosto fatální otázka, která vám otevře dálnici. Já se někdy bojím té otázky. Řešíte nějaký problém a položte si jednu otázku. Jak bych se rozhodl, kdybych se nebál? Mě ty přišel mail před 3 dny, já jsem pracoval pro Člověka v tísni, pro jeden seminář, a byla tam paní, která mi napsala mail po 2 měsících a právě s tohle otázkou jsem ona říkala, já jsem, mám 2 syny a měla jsem pocit, že pořád musím vychovávat, že se mi musím být. A strašně jsem toužila po malém domečku, ale měla jsem strach, jestli to zvládnu penězi, jestli zvládnu dojíždění. Pak jsem si tu otázku položila a najednou se předem otevřela dálnice. Já jenom ti píšu, že mám ten domeček, dělám v něm keramickou dílnu, na stěny jsem se tak trošku jako vybodla, ale oni mají 22, to je v pořádku. A najednou jedu a mám obrovskou radost. A vlastně těm lidem vysvětlujete, že musíte mít radost, protože mluvíte vlastně sama se sebou a dostáváte se do prostoru, kterému se říká synergická řeka. A najednou vám přicházejí informace, děláte věci, které vás baví. Ztratíte se v čase. Najednou jsou 3 hodiny pryč, 5 hodin pryč. Jde vám to, baví vás to. A jedete, protože mluvíte sama se sebou. Mark Herman dnes hostem dopoledního radiožurnálu. V druhé části našeho rozhovoru se ještě vrátíme k otázce, jak bychom se rozhodli, kdybychom se nebáli. Tak to byla kapela Mňága až Dorp. Marek Herman je dnes hostem dopoledního radiožurnálu. Ještě se vrátíme k našemu mozku, protože ten strach je vlastně něco, co je v našem mozku zakleté už 100 tisíce let a nezměnilo se to. Pojďme říci vlastně, jak ještě ten mozek funguje dál, kdybychom se měli držet slavného neuropatologa Františka Koukolíka.
Máme vlastně mozky, mozek má několik částí a ty nejstarší části, říká se mi, čtyři mozky, jsou staré 200-300 milionů let. Je to mozkový kmen, limbický systém a zajišťují nám základní funkce v těle, jako je tlak, teplota, hormony, tyhle základní elementární věci. Ale kromě toho nás hlídají, abychom byli v bezpečí. Základní premisa je, musí být v bezpečí, nesmí se bát. A nad nimi je vlastně akademický mozek, já říkám nejmladší bráška. Šedá kůra. Šedá kůra. A já si představuji, že tam je nějaký klučík a ten tam je takové obrovské kolo z přívodu kyslíku, živin a krve. A jakmile se ten malý klučík, toto malé dítě v nás začne bát z nějakého důvodu, tak se zavře ten přívod toho kyslíku a živin a my se přestáváme učit a nebo se učíme ve strachu. A když se učíte ve strachu, tak ty informace jsou izolované. Takže umíte třeba počítat, ale neumíte si najít cestu vlakem z Berouna do Studénky, to prostě nejde. Takže ta základní podmínka je, abych já se cítil v pohodě, v bezpečí. Já to mám rád toho Erika Berneho, který říká, on byl vlastně vědec a řekl to až idylickým takovým jemným jazykem, že každý člověk potřebuje mít základní potřebu bezpečí a lásky. A to je jedno, jestli máte 60 let, nebo máte 40 let a máte 2 metry, nebo jste malý prťous. Základní potřeba je potřeba bezpečí a lásky. A to se projevuje ve třech různých rovinách. Takže z toho plyne třeba pro školu, pro domácí výchovu, nebo třeba i pro práci. Nejdřív bezpečí a potom informace. Jednoznačně. Nepotřebuji se cítit v pohodě a v bezpečí, ale dneska informace přeceňujeme, ale že dítě v presu, ve stresu, tak ty informace nemůže vnímat. Já potřebuji neprve v té základní rovině se spolehnout na tátu, na mámu, na tuli, na svůj prostor, který tam mám, abych se cítil doma a pak se můžu učit. Pak se vlastně otevírají ty ta centra a učím se spontánně, samovolně. Dneska se hodně přeceňuje rozumová výchova a děti se kroužkují a v pondělí angličtina, v úterý keramika, ve středu tenis a rodiče se na to, a co v ten čtvrtek, co máme dělat, abychom nepromarnili ten talent. Ten toho dole jsme. Přesně tak. Jak poznáme, na co to dítě má talent? Říkám, to je strašně jednoduché. Dívejte se, co ho baví. A ti rodiče lehce zpitoměli různými testy a nároky. Říkají, to je všechno, to stačí. No, dítě, inteligenci dítěte, poznáte podle toho, jak si pamatuje informace, které ho baví. Jakmile to, každý z nás máme tři jaderka uvnitř, které nás ženou popohání v životě. První jaderko, taková ta dřeň, já chci mít rád a chci, aby mě někdo měl rád. Druhé jaderko je, chci něco dobře umět, chci být užitečný. A to není nějaká idylická, jenom vlastně idylický předpoklad. To je nutnost evoluční, protože abych já v té skupině, která má 60, 80 lidí, abych já tam přežil, já musím být užitečný. To znamená, že ten mozek, on ví, v čem jsem dobrý a jakmile mu dám dobrou výchovu, příznivou, pohodovou, tak on si sám najde, co ho těší, co ho baví a pak začne úplně spontánně uplatňovat ten talent, který tam má. Že to je druhé jaderko, chci být užitečný. A třetí, my vlastně víme, jak jsou věci v pořádku. My potřebujeme řád, limit a pravidla. A na jedné straně já prťousky nedám dopustit. To budu vždycky obhajovat malé děti. Ale na druhé straně já nemůžu z výchovy udělat, promiňte mi ten výraz, co chcárnu, prostě, aby si každý dělal, co chce. Já potřebuji mít děti, vidíte se vztekající dítě, samoobsluze nebo vzdorující dítě. On neříká nic jiného, jenom ta zpráva je, prosím vás, už mi něco zakažte a trvejte na tom. Jinak já se cítím v nebezpečí. Já potřebuji, abych se mohl splnout, že táta a máma jsou silní a že drží pohromadě a že tady platí nějaký řád a limity. V tom je strašně důležitá role vlastně tatínka. Táta je řád, limit a podmínka. Tatínek, vlastně máma je symbolem bezpodmínkového přijetí. Maminka vám řekne, já tě mám ráda, protože jsi moje. A to stačí, to stačí. Táta vám řekne, hele, neprve si uklid věci a pak se budeme bavit. To znamená, tam je nějaký nárok. A když se vrátíme do starých archetypů, tak vlastně táta je symbolem krále. Království, řádu, podmínky, že ten táta má limitovat a dokonce má limitovat i ženu, protože žena, vlastně její základní přirozenost je obětovat se. Mám někoho ráda, obětuju se, ale když ta oběť je nekonečná, tak přestává dávat smysl. Já už jsem opravdu, pokud jsem z něčeho unavený na seminářích, tak
z bezvadných maminek, pracovitých, fakt jsou úžasné, ale jsou vyčerpané, protože nejsou schopny plnit požadavky svých rozmazlených, rozkydlaných dětí, které mají pořád další a další požadavky a tam musí být nějaký limit. A to je role muže. Stačí, dost a už to nejde. Co dělat, když ten táta není v rodině, nebo třeba co dělat, když není maminka, i o tom budu mluvit s Markem Hermanem. Tompety ve vysílání dopoledního radiožurnálu, kde mluvím s Markem Hermanem. Vy jste mluvil o tom, jak maminka dává tu obrovskou lásku a otec dává ty limity. Co když není jeden nebo druhý? Tak je to velký problém. Mám vlídnou odpověď a mám přísnou odpověď a ta přísná odpověď je, že jakmile maminku nemáte, tak vás to zásadním způsobem limituje na celý další život. Vlastně maminka, vazba mezi mámou a dítětem je ta nejzákladnější vazba, kterou známe. Nic podobného v přírodě neexistuje, než tahle silná vazba. A tam je důležité, aby se mezi maminkou a vámi, mezi mamince mezi vámi a jí povedlo navázat takzvanou bezpečnou vazbu. Já tomu říkám moc důvěry. A pokud se to povede mamince navázat, tak váš vyšle na oběžnou dráhu života se základním pocitem důvěry, že já jsem v pořádku a svět je v pořádku. Ale pokud ne, tak je to vlastně zdroj trápení, bolestí, takové pocitu marnosti, když máte pocit, že si nezasloužíte, že vlastně nejste dost dobrá pro ty ostatní, že vlastně svět je špatné, bolavé místo, že já nejsem v pořádku. Teď jsme slyšeli tu vlídnou nebo tu přísnou odpověď? To je ta přísná odpověď, že vlastně ty, pokud se stane, mozková centra jsou v určitém okamžiku mimořádně citlivá a jsou otevřená. A potřebujete určitý počet podnětů. Potřebujete láskyplné pohledy, potřebujete láskyplné doteky, potřebujete něhu. A když to nepřijde, když těch podnětů je málo nebo hodně, tak se ta centra poškodí trvale a nevratně. Mluvím potom o deprivovaných dětech. To je ta přísná odpověď. Na druhou stranu vlídná odpověď je, že svět přece není ideální místo a neexistuje ideální výchova, protože neexistují ideální rodiče. V překladu, každému přece z nás něco udělali, jsme byli malí. A teď mě zajímá... my jsme taky něco udělali, ale mě zajímá, když řešíme věci na seminářích, tak mě zajímá, co s tím uděláme. Já mám bolínko, já mám taky bolínko, já mám větší, já vím, ale co s tím uděláš? A to je ten moment, který mě zajímá. Samozřejmě nejlepší je, když táta s mámou drží pohromadě. Když se rodiče myslí, že vlastně učíme děti vzorce, jak funguje život. A to není pravda. Děti se vzorce, jak funguje život, učí od vrstevníků nejvíce. Taky od rodičů a od vrstevníků. Oni se doma potřebují naučit, že je tam táta s mámou, kteří drží pevně pohromadě a mají se rádi a umí se domluvit, jsou spolehliví. A to vás vyživí opravdu na celý další život. Otázka Valerie, teď už jsem na ní narážela. Ráda bych se zeptala, zda má člověk má dát klidné a šťastné dětství na úkor toho, že ve vztahu není sám šťastný. Pro mě je moje dítě to nejdůležitější. Nechtěla bych mu zničit dětství jenom proto, že nežije ve šťastném vztahu. Zase mám přísnou a vlídnou odpověď, ale kdybych měl tady teď říct, že jsem naposledy můžu něco říct, nějakou větu, tak bych poprosil maminky, aby žili. Nežijte podle přesvědčení, všechno pro moji malou. Moje malá je v pohodě, já taky budu v pohodě. Protože to tak není, je to v té přírodě to přesně naopak. Když je maminka v pohodě, tak je dítě v pohodě. Když je maminka v pohodě, tak si to z ní dítě umí vytáhnout samo. Takže symbolicky, ono to je nesmysl, ale symbolické stupně vítězů, tak na prvním místě v té rodině je vždycky máma. Na druhém místě je partner, ten vztah. A až potom, u vozovkách symbolicky, jsou děti. Takže pro mě, já bych to nakombinoval, ale když ta maminka bude nešťastná dlouhodobě, tak to dítě se naučí, že má žít v nešťastném vztahu. Ale to jsou, musím vám říct důležitou věc, já tu paní Valerii neznám a bavíme se hodně obecně. To znamená, že já musím mluvit trošku hloupě. Jak potřeba s ním mluvit, doptat se jí na věci, protože kdybych jí víc znal, řeknu ano, vydrž to, má to smysl. Ale na druhou stranu, kdyby ty komponenty nebyly dobré, tak v dlouhodobě, v nešťastném vztahu si myslím, že nemá smysl vydržet. Ale jak to je konkrétně, je těžko říct. Matka dává lásku a otec dává limity. Není to trochu přežitý model? Proč by lásku a limity nemohli dávat oba dva rodiče? Určitě dávají oba dva, ale tygr nepřestane tygrovat. Takže já jako muž například řeknu za den 3 až 5 000 slov a nemusím je říct.
Žena řekne 7 až 10 tisíc slov a musí je říct. Takže jinými slovy máme, vycházíme z nějakých prapodstát a samozřejmě, že když mám malou dceru, tak ona se potřebuje potulit u mě jako u táty a dostane ode mě pohlazení a něhu, mužskou něhu a potřebuje ji. Ale ten základ je prostě od mámy. Vlastně miminko se narodí u maminky v bříšku a do 2,5 let vůbec nerozezná vnitřní a vnější. Ono neví, kde to dítě končí a kde maminka začíná. Oni se považují za jedno. To je tak silná vazba, že tu základní něhou, tou základní důvěrou musí vyživit jedině maminka. Radiožurnál. Radiožurnál. Každý den s vámi. Posloucháte dopolední Radiožurnál. Mým hostem je Marek Herman, autor knihy Najděte si svého Marťana, protože se lidé ptají, jestli ještě kniha je k mání, tak se ptám. Je k mání, je na webu a jedno velké nakladatelství, které tady nemůžu jmenovat, začíná písemko K, tak tam si prostě na webu tu knihu najdete. Kniha se dá koupit. Přesně tak. Jan Suchý píše, jsem nadšen vašimi názory, kde je možné poslechnout si vás naživo, děláte i přednášky pro teenagery. Dělám přednášky pro teenagery, ale moje domovská fakulta je Univerzita Palackého v Olomouci a tam učím a tam není problém přijít na přednášku. To je to nejjednodušší, co můžete udělat. Co tam učíte? Seberozvoj. Aby lidi nezapomněli, že to mají v rukou, aby zapomněli na své talenty, na své radosti, aby na své makali, aby ten život prostě nepromarnili. Eva píše, prosím o radu, jak vychovávat děti a zachovat si duševní rovnováhu, když jsem přes týden na dvojčata, 5letá, sama, protože tatínek pracuje daleko a jezdí domů jen na víkend. A dětem hranice rozhodně nedává. Základní pravidlo je a kouzlo je, každá maminka má hodinu právo denně jenom sama pro sebe. A i když máte dvojčata, ty děti se to dají naučit, 3leté dítě se to naučí, naučí se vás respektovat. Máte právo hodinu denně jenom sama pro sebe na kafe, na spinkání, na užívání si a to vás pevní a získáte odstup na vhled. Hanka Mikulincová píše o tom, jak jste mluvil o roli muže a ženy a píše, u nás je to opačně, manžel bezpodmínečně miluje a já dávám limity, je to špatně? A šup do toho, úplně v pohodě, každý máme v sobě muže i ženu a jsou páry, které to mají prohozené a funguje to bezvadně, pokud to někomu neobližuje, vám to pomáhá, je to fajn. Honza píše, dobrý den, při rozhodování se bojíme, že uškodíme druhým. Má to v praxi vůbec nějaké řešení? Má, nemáte si uvědomit, že nejste Bůh a že jsem samostatný vzdělaný dospělý člověk a umím začít pokračovat a skončit podle toho, jak se rozhodnu. A tak to má každý. Samozřejmě se dívám na ostatní lidi a nemůžu být asociál a jsem citlivý, ale v zásadě jde o to, abych věděl, co chci a co nechci. Co jsem schopný pro to udělat a pak se snažím s těmi druhými to domluvit, ale někteří lidé začínají tak, že se domlouvají s ostatními, co jim dovolí a pak je to limituje v tom základním rozhodnutí. Ten základní vnitřní kompas zní, co cítím, že chci a co cítím, že nechci. A příroda vám to jasně řekne, protože ona nezná, ale já nemůžu být trošku těhotný, to nejde, že jo? Buď jsem nebo nejsem. Tak vy nemůžete být těhotný. Tak vůbec, že jo? A vy třeba nemůžete být trošku těhotná. Buď jsem nebo nejsem. A potom se vlastně rozhodne a já vím, co chci uvnitř. Ale to, co mě limituje v tom rozhodování, je strach. Strach z ostatních. Takže jdu do otázky, jak bych se rozhodl, kdybych se nebál. A dostanete se více k sobě a budete mít více radosti a i ty lidi potom na vás budou jinak reagovat, protože budete více doma. Ten základní cíl toho života je najít u sebe doma. To je přece to důležité. Pane Hermane, já vás poslouchám celou dobu velmi bedlivě. A jsem si vědoma toho, že ta slova, která slyšeli i naši posluchači, padla na úrodnou půdu. Člověk půjde domů s tím přesvědčením, že si bude dnes víc hrát se svými dětmi, víc jim bude naslouchat. Stane se lepším. Co udělat pro to, aby naše přesvědčení a dobré úmysly nezmizely za pár dní v toku běžného života? Já věřím na každodenní nepozorovatelný růst, to znamená, ty věci se nadějí skokem nikdy. Každý den pomalinku a věřím na vnitřní poctivost. Věřím, že když si budu povídat sám se sebou, každý večer třeba 2-3 minutky sem lehnu a projdu si den. Když si ten čas udělám, že si budu povídat sám se sebou, tak se nemůžu ztratit. Sedne je ideální místo a to, že já věci vím, neznamená, že je umím. Ale snažím se. A je vlastně dobré vědět, že všichni máme strach a všichni děláme chyby. Akorát ti starší my víme, že takhle máme všichni. Mladší si myslí, že to mají ten každý člověk jenom sám, ale já věřím na vnitřní poctivost a ten vnitřní hlas budu poslouchat. Je dobré ukázat našim dětem, že umíme taky chybovat? Samozřejmě. Já jsem udělal spoustu chyb a některé z nich jsem uměl přiznat před svými dětmi, před svými studenty a je to výživná, zdravá, poctivá věc.
Pedagog Marek Herman dnes hostem dopoledního radiožurnálu. Díky za vaše slova, za váš čas a ať se vám daří. Děkuju, nashledanou.